Tak, vezmu to místo. Ty vole, ještě jsem byl schovaný. Tak, zabij ho. Pěkný. No hezky no, že mám rank up, ale je mi to k ničemu zatím. Ale. A, chovat. Podle mě to fakt nemá cenu jako po něm střílet. Jo. Na to se vidím, se budu muset podívat, jak ho se odsaď dostat, protože podle mě jako... Nezáleží kolik jich zabiju, tak se prostě furt budu objevovat nový. Dement. A že je teď vyvolá? Wow. To je dement. Ne. Ale mám dost nábojů. Já jsem právě udělal blbost, že jsem prostě do něj šil ty náboje, aniž... slepák, že jo. Nic nevidím. No, nebo já to budu asi proběhnout. Už on nebude vyvolávat. Nebo co on to dělá. Jinak fakt nevím. Tebe zabiju a běžím. Tak a pojď. Utíkej! Wow. Nice! Dement. Takže, to jsme tady. Dobrý. Ale, to mi asi nepomohlo moc, co? Jo, tudy. Tudy nahoru. Tudy ne! Tak, jako mě nemůže prostě trefit, jsem pěkně schovaný, jo. A teď teď ještě kde je? Já nevím, já jdu nahoru. Ne, nahoru! Schovej se! Ježi, to je debil. Hop! Evakuace, jo? Tak to vypadá, že fakt musím nahoru. Toto bude to asi hodně krutý. Wow. No. Nice. Utíkej, hop. Tak co, utečeme mu? No jak, skočí za, nebo Alma. Pěkný, jak nahrávám dlouho? 20 minut. No, vy chlapci to máte jistý. Nechtěl bych se proletět takhle. A to vypadá, že jsme utekli z toho městečka. Že nám náš bratr pomohl. A tím jsme dodělali druhou misi. Continue. A
A, ale myčka. Zajímavý. Tak, a teď můžeme pokračovat. No, uvidíme teď. Snad už to bude trošku lepší. To je ta mise. Že už tady bylo fakt nějaký lékačky, prosím. Hlavně tady nějaký jsou už. Čau. Fuj, to vypadá nechutně, to je lepivý jako... No to je jedno. No. On je živý, jo? Fuj, ten má hnusný oči. Sám si šílený. No a jenom by. A ser. Co to je? Wow. Co to je? To je zajímavý tohle. To asi spadneme na zem, co? Vypadá to tak. Jo. Jo, to je sice hezký, že se to takhle hejbe tady. Sama mlhá, ale jako já už bych chtěl docela hrát. Fuj, ta krev. Čau. Opět se nám nic nestalo. Vůbec jsme nespadli z žádný velký vejšky. Kam zmizel? Teďka se. Podívám se tady. Aha. Psychic Link, takhle. Pěkný, pěkně to vypadá. Ticho. Ah! Co to bylo? Ne. Ne, tohle ne. To jsem lékačky. Ky, ale ne takovýhle. No tak jdem. To je pak nějaká svatyně. Nebo... že by tady někoho uctívali. Nevím. Nebudu to... zkoumat. Wow. Wow. Halo? Myslím, že jsem dolů, co? Wow. Ty vole, ne. Halo? Nevím, co to je, nevím. Ježiš, ne. Tyhle záchody, no. A ještě červená barva.
Nechtěl bych. Jeden, co bude prostě. Wow. Hej. Ty hajzle. Co to bylo? Teď to můžu otevřít, ne? Ty vole, ne. Halo? Wow. Kam zmizel? Taková díra tady. Hej, jak tam běhá? Co to je tohle? Nebo nějaký malůvky. Tak jdem. Hej, tebe, co to je za hajzla, tohle? Je tady něco, teď čekám nějakou zradu. Co to je? Ne, tohle ne, prostě já tohle. Nedávám. Tak jdem. Vidíme, kam nás to dovede. Wow. Hej, ty žebříky prostě... Wow. Zase debilní krysa. Klid, klid. Nic tu není. Hej, demente! Taky rychlý, ne? Halo? Debile! Hej, já tohle nedávám. To se děláš prdel, ne? Demente! Kudy? Kudy. Saving, proč? Já chci ven! What? Wow! Já nechci zabít takhle ty lidi. Tak ty asi po mně jdou, že jo, tyhle ty. Jako chlapci vydržíte nějak hodně, ne? Nice. Wow. Další? Proč? Wow, co to má? Ty vole, ty vydrží víc než ty vojáci. Ne, fakt do splního saveu a končím. Já na tohle fakt nemám nervy ani koule. Nice. Takže tady se rozloučíme. Jelikož já už jsem úplně v prdeli, já úplně mám husinu. Tak u příštího partu na hru Fear se budu těšit, čau.